pustit. Jo, ten Bernard jako on jde strašně nahoru, no. Já mluvím, že ten letos vyhrál zase už po druhý za sebou nějaký ten test z těch jako piv, co hodnotí nějaký ty znalci, takže zase byli na prvním místě. Tak. Už neslyším zvuk. Aha. Taková technická zrada. Taky mám nějaký problém se zvukem. No mě hlavně na něj nejde volant. Jo, už já jsem ho měl sypnout. Mám vydávat nějaký zvuky, ať to máte trošku. Já jsem musela docela hodně zesílit hudbu, aby byla slyšet, tak až nám to urve uši. Použít. Zvarači, ahoj. Použít. Jo, už to je slyšet. Když tak mi napište, jestli ta hudba moc neřve u mě. Taková pidi mapička. Jo, no, taky na to koukám. Uo, malinka. Peggy, ale tohle to právě není jako soutěž jako o top pivo, který by dělal jako nějaká Mladá fronta nebo nějaký to, ale tohle to je snad jako v uvozovkách celostátní a dělá to nějaká organizace, jako, která to dělá pod záštitou jako nechci říct státu, ale prostě dělá to jako každý rok pravidelně a to. Tak jedem. Co nám tady Kubín připravil? Ty jo, už to někdo spotoval. Já už jsem se splašil. Tak, 1, 2, 3 úkoly, tamhle vidím dříví. Tadyhle vidím 43, 20. V opičak, jak tam visí. Já zkusím odepnout tam tečko nahoru, kde tu 55, 20. A garáž budeme potřebovat odevřít, koukám. Jsou na tom vůbec garážový body na tomhle? Ne. To jsou opravny, právě. Ty 43, tak na ty 43 20 možná, že bude. Endlessy, ahoj. Já jsem právě teďka koukal, jak měli stream okolo, tam jde vidět. Nejsou, je na klády. Jo, to je jednak asi odevřelky. Yeah. Ono bude potřeba potom, bych se nemusel vracet. No, to je fakt, musím. Oh. 43 20 není žalovat, to je takový ten klasický náklad nějak. Jasně, Kubí, nepošli. Jsem rádi. Na povědu pošle, nebo co? Hodíme balonka z cesty. Fotky. Že nám pošle na povědu a spojitíme. Fotky? Ale myslím, že na to asi nápověda nebude. Byli v Tatra muzeum. Je, to má dokonce i jeřáb, jo. Jak to má jeřáb, tak to vypadá jako zrada. Asi bude, proč ho tam mít? Jo, bude muset nakládat. Si jo, tak to bude ani nemuset chodit. Ne, myslím, že ne, tamhle dříví vlevo. Jo. V pohodě, Peggy, hele, já to vůbec jako nesleduju. Já jsem jako slyšel jenom nějaký jako rozhovor s Bernardem, teďka poslední. A vím, že to tam zmiňoval, ale jinak jako mě to je v celku šumák, já říkám, já pivo nepiju absolutně jako prakticky za rok vůbec, já jsem prostě, když už jako tak výjimečně si dám víno červený, ale to spíš jako nevím, že jsem zmiňoval, že ten Bernard Švestka mi prostě chutná, jako to obarvený na blond nejsem obarvený, krát jsem dneska šel pod holící strojek. A mám tady 13W ledku se žlutým tím, takže se to leskne na mé krásné oholené hlavě. Ahoj, Jirko. Tak. Nejsem Peggy. Je dobře, akorát dneska bez vínečka. To přijde. No, vrchové neříkej dvakrát, uvidíme. Já s tím to vůbec nedokážu řídit. Už přišlo. Ještě tak jsem tam viděl nějakou ještě mapu ke stažení, která se jmenovala Kids něco a měl to jeden úkol, tak když tak dáme doplňkovou ještě. Jo, to jsem navrhoval Bulimu předtím, že bychom tam mohli dát. Je, hele, auto.
jdu si pro něj. Tam je taky nějaký auto, co tam je, co tam máš pro něj u sebe? To je na dřevo. To je nic. A, špatný tlačítko. Já mám obecně problém v tom, že tady jako, co jsem v té pracovně, jako mám počítač, tak tady je jenom malinký, takový malinký jako podélný okno. Takže tady je poměrně brzo jako málo světla, no. Pendla se naprosto v pohodě. Jo, ale to ani není rozbitý, ale to má i palivo. První problém. Jirkovi se jako opilec líbím, koukal ještě jednou ze záznamu. Se nedivím. A jako zase jako se tím musí uznat, že máš aspoň odvahu, že to zveřejníš. No. Ale doma mi bylo řečeno, já tady spadnu dolů, že dokud se nenaučím chlastat, takže na chatu nepojedu. Aha. To byl nácvik. Tak jako šup, pořiď si další, jo počkejte, jestli může dole. Měla jsi pořídit další flašku, abys dneska to natrénovala. Jo, to bych asi nedala dva dny po sobě. Tondo, ahoj. Já vím. Tak co ne. Nefuň tam. Ním. Trošku. Jak jsi, odfouk, tak... Tak je to kopec. A jdeš ho pěšky, nebo co? Skoro jo, brzy to půjdu. Kousek. By the way, tak mě to zajímá, je někdo z okolí, myslím, že Sedlo se na to minule ptal, jestli je někdo z okolí z Znojma, tak máme v plánu, jelikož jsem tady zmiňoval, že pojedeme k tomu Bulíčkovi na víkend, že jedu. A plánujeme v sobotu se pohybovat okolo Vranova, tak potom na večer bychom chtěli podniknout nějaké posezení ve Znojmě nejspíš. Dali bychom info nejspíš pátek večer nebo v sobotu ráno na náš Facebook, abyste věděli, co to je za podnik. Až tak si to rozmyslete, kdybyste tam někdo měl poblížce, mohl se dostat, přijet. Tak, abyste nám případně dali potom vědět do komentářů, že se vám máme počítat, aby jsme už tak udělali rezervaci. Bulíčku opět říkal, že by měl být v pátek, no, na tu pizzu. Ale Tando, vidím, ahoj, dneska na kafe. Vidím takovou tu klasickou Bulího odpověď. Uvidíme. Hej, ty jsi to dovez celý. Ano, počkej, to mělo až jako, 4 body. Takže jako vážně rozbytečně. Ne, jenom garáž jsem odebíral. Já si tady drápu do kopců 6,5 hodiny. Dovezu a přetáhnu ho s tím. Je, tamhle je 255, to je želva, ne? Teďka se mě tady všichni budou ptát, co piju. Já chci želvu. Já jdu asi do garáže, tady to je pro srabíky. Nevědu. Nevíš se na to 43 vacítko. Ne, nemám kafe s rumem. Moje žena pije víno užehlený, jednou se stalo, že nedožehla, to šel jsem, že jde spadnout u této činnosti. Jo. Jo, to by to prádlo vypadalo. Křemělečku, zdravím. Jasně, já říkám, dáme info na našich stránkách, nejspíš pátek nebo v sobotu ráno, kdyby tam měl jako chtěl chuť přijet si poklábosit a napapat se něčeho dobrého, tak nám tam pak jenom do komentářů dejte vědět, že s vámi máme počítat, abychom ještě tak udělali rezervaci na víc míst. No. By objednali rovnou celý prase radši. Já myslím, že tam asi moc lidí stejně nepřijede, ale tak jako pro jistotu jako rezervace se vždycky hodí. To bylo to bůli ráno, tak to je tak v jednu odpoledne. S tím dřív nepočítej. Nebo já to zařídím, když tak. Kovošrote, ahoj. Křebílečku, ahoj. To jako s tebou musím nesouhlasit. Já bych věřila, že ho balonek z postele vykope. To se mu nepovede, to jako vím. Jako balonek bude vzhůru už tak pět, jo. Tam budou
Danger všechno, ale... Evko, já si ještě tak udělám program svůj, já si zkouknu zatím tréninky, formulí, kvalifikaci. Počkej, kde mě zaškrtí. Proč já jsem si tady nechala to auto v cestě, neví někdo? Bulíček ještě něco málo pracuje, možná potom dojde. Ne, ahoj. Proč já jsem měl semka? To nevím. Já nechci takový... Takže jsi opičák. Víc OP. Dá se to tady projet? Asi. Ale tady nějak. Proč já se nemůžu podnout do garáže s tím druhým autem? Až tam málo místa. Podsuň se do první. A když se s ním odjela? Krásu, kudy tady vede cesta. Tak já tady zajedu dolů, to je jedno. No, to zase tak jednoduchá mapa asi nebudeš na to. Hup do škarpy. Chci nějakou OPKaru najít. Neboj Tondo, on už dal výpověď, teď už čeká jenom až mu skončí výpovědní lhůta a pak možná bude mít už lepší práci. A tomu to ještě OP přeji, než skončí. Ať toho udělá co nejvíc. A tak mám kola nebo lyže na tom? Tady úplně kloužu furt někam pryč. Pinko, ahoj. Občák je dneska takovej spoter. Protože se bojí naložit dřevo. Jo, já jsem tam na toto nakládat nebudu. Prvně pojedu pro nějaký lepší auto. Tam je ta žova, vel. Jo, možná kdybych vytla brzdu, bylo by to lepší, co? Já když na tým tak přemýšlím, kde jsem mohl vyjít dříví, odemknout si to auto a vidí se aspoň kouku. Teďka jedu na prázdno. Budu mít zajímavější. No. Auto, no tak. Budeš brát kolo, pak, balonku. A pak to zase dělám? No, vožu o tom, no. Problém je v tom, že to... Že se mi nechce brát nosič a když budu rvát dovnitř do auto, tak to budu muset mít šachy pořád s vyndáváním, se zandáváním, když někam pojedeme. Ale zase se trošku natrénuješ. Nemyslím, na to už je pozdě. Ale... Nebo přemluvíme Bulliho, dojedeš k němu a na Voronov pojedeme na kolo. To zní jako pán, to si myslím, že bude solid. Bude z toho video. Proč mám všude po cestě své pitomý auta? Já myslím, že nám na prvních 2 kilometrech ujedeš. A my tam v tu neděli dojedeme. Jirko, to se ti nezdá, že dělám? Vidím, ne? Je to takový jednorožec, no, vrchové. Jo, nějak to vymyslí. Já se musím podívat Bulíčko, jaký bude nejdřív počasí, no. Jako jestli to vůbec má smysl dotáhat. Má být vedro. Stejně bych to jako po podniku maximálně v pátek, že jo, ty ostatní dny už ne. Tam je to dobrý na kolo, hele. Pod tým vrtanovém a kolo. Tomíku, já ti ten meč seberu, dávej bacha. Jdem ho Endlessovi, ono tě to přejde. Demikáš typ C255. Není to želva. Není to želva? Ani ta malá to není? To dost podobný, tam co se zvodemka na začátku. Já nechci najíždět do správný pozice, sakra. Ale vezmu si to právě. S
Soukalová, hele, já nejsem jako moc filmový znalec, já vždycky spíš právě koukám na doporučení něčeho. Poslední, jako který mi uváznul film, tak je Revenant, ale to si asi viděl, takže, nebo viděla, já nevím, jak ti teda vlastně mám říkat, když mluvíš, máš takový nick a mluvíš holčičím tím. Já říkám... Revenant a Rivalové jsem viděl asi poslední teďka ty filmy, které by mě se líbily, no. U koho nevíš, tomu říkej Karle, to asi vždycky. No, musí tam asi vymazat tu mezeru, ona tam nejspíš bude mezera v tom odkaze, co koukám. Nebo to skopíruj, no musí to skopírovat ten odkaz a vymazat tu mezeru. Dík Tomíku je hezký, taky ti mohli říkat podstatně hůř. Krásu, vážně tudy, jo. Někde se tam spěl. Jo, kort naložený. Asi dospělý chlap, tak nebude, jak ti říkají. Ne. Tomíku, to jde. Kdyby se říkají mě, mi říkají to ty čau. No ty jsi to Nick vymyslel. Ne, to jsem si teda nevymyslel. Nevím, no, Soukal, vás už by ti asi poradil někdo tady na streamu, než já. Říkám, já nejsem filmovej zlec. Dá film nějaký dobrý. Mě prostě tak, to dřevo tady úplně šikanuje. Řítím, takže... Bych tady potřeboval od někoho škubnout trošku. Já bych to potřebovala. O, až tam, ne? Ale tak já to zkusím na redukci. Ne, já si zkusím. Jo, počkej. Už jedu. Jsem si říkal, že ta cesta nebude úplně optimální. Jedu. Zajít do správné pozice, to už mi to dlouho nenapsalo. Já ten přívěs asi budu muset zahodit. Uvidíme, Kubine, uvidíme. Ale i ten ne. Ale asi já to nechci překvapit jako první. Nebo takhle, co za to dostanu? Na cestě. Doufám, že jdu dobře. Víš, ne. Marko, ahoj. Dělá se to za mě prděl, ta hra. Dej si víno, aby se uklidnila. Jestli mě budeš provokovat, tak si hodám. Jak se ti vůbec ráno stávalo? Po víně se hezky spí? Mně se spalo docela pěkně. No, jo, to říkám. No to je čím jako prodlužuje tu dobu spánku vždycky. Jenhle si já sehnu, ale nemůžu naložit to dřevo. Bulíček pracuje, snad dojde. Ježiš, to ani neobjedu. Tak to škupnu dozadu. Už tě jedu naproti, už jsem tu. Poro, teda jsem tam. Jo, nice. Poro, tady mám nebezpečnou úroveň hladiny a nebezpečně jsem. Seš, koukám trošku jako takový vykopenej. Nebo ono se to tady kroutí na všechny strany. Pivečko nemám, dneska mám jenom vodu a kafe. To asi ahoj. Zase nemůžu chlastat každý den. Cokolá práce neřeší, práce na síra. Kde to máš? Co? Kde to máš? Já se tam portím. Tady. Abych tam byl. Každopádně já jsem se tady pěkně teďka rozvrtal. Pojde.
Dobrá práce. Ne, prostě to nenaložím ani za týden, když tady budu. Třeba bych škubnout jako víc doprava, no. Jo, pravda. Já tam někam zaletím do. No, dobrý, to bude stačit do tamtud možná. Nevím teda, jestli no. Takhle popředu to půjde, ale... Prý máš dovolenou, tak chlastej. Tak. Možno. Až to nějaký lehký. Mám to hodně lehký. Já tě trošku povolím. Tak počkej, já zkusím spíš... Ještě zkusím redukovanou. Jako vyškubnu. Tahle, ty tu. Nevím, jestli tam bude rychlejší se portnout a vyprnout se tady na tu cestu. Nebo tě strčím, tak. Ale počkej, já se zkusím nejdřív škubnout trošku dozadu tím mým, tady vydrž. Tak, pokročilé, šáhne to tam, jo. No celá v tom obdélníčku jsem byla už asi pětkrát, ale ono to chce prostě ten vozík v určitý poloze. Ono to ukazuje šipky, na kterou stranu to jakoby chce trošku víc. A když to přetáhnu trošku víc na jednu stranu, tak to ukazuje zase na druhou. Tak hoď auto. Tak. Zkusíme, jestli to nepomohlo. Ne, kašlu na to, prostě to odpojím. Tak. A jedem. Brzdit. Jste dovezli nějaký náklad? Ne, zachraňujeme auto. Neblbý, že tady se udělala taková můda přede mnou. Se před ní nedostanu, už tam prostě ten předek mám utopený hrozně. A když budeš marci si a má vlevo doprava. Se... Myslím, jestli vás radši neobjedu. Se tam udělala taková ta... Ale prdíme na to, to je prostě ztráta času, ta mapa je strašně malá na to, aby jsme to. Já se porknu tady do garáže. Dva metry od garáže, oni tady vymýšlejí, kdo ví co. Dám ten jeřáb, ten je úplně nesmyslný na tom. Tak, tak. Tam, ještě tam seš? Ne. Ne, jako. Jste si mohli to dřevo přenaložit, jestli ho opičák nemá. Ne, už, já jsem do tebou. Jsem říkal, ta mapa nebude až tak jednoduchá, jak se zdá. Tak, co si tam dáme? To si odnese Kubin. Přemýšlím, jestli to chce jít nebo na střední, jako... jo. Myslím, jestli pojedu Kubma. Já to pojedu asi na malý. Musím to takhle s přívěsem, nahradím kolo. A je pravda, že možná jsem ráda, že ten přívěs nemám, ono to i tak jde tak 20. Tak, brzda. Se tady někde otočit? Se tady. Bude nějaký streamek, až budeš u Bulíčka? Ano, plánujeme něco. Říkali jsme, že uděláme ten social eating. Teď mě to napadlo, že budete streamovat nějakou žranici. Budeme streamovat jak žerem. To je teďka moderní na streamu. A jasně vrchové, OK. Bude vařit. A jak si věří s tím přívěsem? Ty jedeš s tou oranžovou srágorou, jo. Je hezčí. Taky jsem na to koukal, no. Že jezdí úplně příšerně. Ale je hezčí. Mm-hmm. Jo, počkat, ale já jsem chtěla odbočit. Je tady. Tak já musím. Porting. Jsi naložený, máš přednost.
právě. Já taky byla naložená a pustila jsem tě. Matuši, já jsem dneska to. Já jsem dneska už cvičil, takže já už nemám odpracováno. Jeca. Co tady přikážíš? Jak zmizel. Ty vole, a tohle mám jako projet, jo? Jeď s tou krcnou. Zrovna jak ty projedeš ty teda. Nevím. Postrči. Asi jsme měli jezdit okolo, možná to bylo lepší. No, já jsem tam měl okolo. A je to tam lepší, nebo ne? Tam je, jakoby není tam, kde zapadnout, ale je to tam, kde vyklopit. A tebe to jako normálně jede, jo? A teď já tě táhnu, že jo? Já to vidím, no. Jak to, že ty se nepropadáš? Jo. Protože si vždycky zastavím od tebe. Auto, no už. Tak, bojuj. Opičák tlačí na prd. Počkej, já se rozjedu na tebe trochu. Neutlačí jen takový krásný malý oranžový autíčko. Prd, tak se se po tebe zaslavila dobro. Tam je, pomoc. Ne, už jedu. Brečí. To jsme jedu. Už. Tyjo, teď to poskutu. A když jsem se rozjela já, tak ty musíš taky. A už se zase propadá. Najde do správní pozice. Sladné, ne. Lol, a už jsem někde v prděli. To asi zahodím ten přívěs. Hele, nebuďte zlí na moje autíčko. Tak jsem to projel balon tím. Projel s... jo? Jo. A ještě jsem před sebou tahnul tady hrzdu. Tady zjíždím někam do vody. Ojoj. To tady utopím. Ojoj. Hele, co se nakláníš? Jeď. Tak já tě pustím před je. Ještě tak to máme takovou svíst, no, Kubín jako je na ráně. Neukradla jsem to popelářům, takový hezký auto. No vidíš, Kajmane, tak to je fajn. Akorát ty jsi sportu úplně. Já? Jsi snad chlap, ty? Ty jsi sportla úplně, jsem se ptal. Jo, takhle. Ty jsi ženská. Já jsem rozuměl toho portl. Ne, já jsem nám zkušel radio auta. A... Jeho spolku asi. Je. Hele, se mnou nemluví Nightbot. Že bych potřeboval vytáhnout. Já jsem zapadl jinde balon, tu zase. No já tě asi nevytáhnu, když se tam ani nepohnu. Nebo ten kousek, že jo, jenom. Ale... Ten centiák tam je snad. No, přemýšlím, jestli to nemám zkusit radši v oběd. Každopádně ty jsi měl výhodu toho ramena, protože jsi mohl odstrčit. To bych asi v té vodě nedal. To zkusím oběd. To odběď. Div tipe, ahoj. Já nepiju vrchové, to je nealkoholický. Já tady zkoumám, jak se zapíná Nightbot. Jo. Takže garáž. Co pak odešel ti ze streamu? Nemluví se mnou. Nemluví s tebou. Jo, statečná možná jo, ale to neznamená, že to nevyklopím. Ty krásu. Tady je to trošku jako takový... Tento nonc. A já jsem ho rozchodila. No vidíš, OP. Jo.
Nightbot se bojí i Brundi, tak to už je co říct. Mě se bojí všichni. To mě jde strach. Jo, opičák to vzdal, jo? Mhm. A zasekl. Buličku, jsi na streamu? Jak to s tebou vypadá? Budem potřebovat čtvrtýho homoparťáka. Já nejsem homoparťák. Budem potřebovat někoho, komu se lidi budou smát víc než já. Ale jo, to by se hodilo. To nevidím. Už funguje Nightbot, tak napište vykřičník uptime a vám to poví. Ale tak... Tak od 9, v 9 jsem to tak mohla rozchodit. Uptime. Takže bych řekl, že tato cesta je teda mnohonásobně lepší. Auto, tak a se pohní. Kde seš teďka? Dokud jsem to objížděl. No, tak teďka si už i ten kopič. A teďka to vysype. No, uvidíme. I když... Jo, ono ne, auto tam ne, tam ne, tam ne. Jako tam, kdybys chtěl je doprava tam k tomu druhému úkolu. Tak tam nevědeš kopeček, jak je překl z tý zelený do tý hnědý. Mm. Tam to prostě nevědeš. Já jsem to nevěděl s tím, tou servisní nástavbou. Jo. Yeah. Tož vládám. Autoplus, spolupracuj. Tak já jsem vzal opí malý, že jo? Už tam jde pomoci. Na streamech! Ty vole. Ježiš, já se ho lekl. Ryb uši. Jo, jo. Myslím, že teďka hodně lidí na streamu potěšíš. Ale ty, co mají sluchátka. Aha. No možná, že jezdím po slovenských cestách, těžko říct. Ale projet se to teda fakt nedá. To jak tam zapadám. No, takhle vypadalo to přes starodačí z nás. Hodný. Málem jsem měl bláto na hřiště. Dobrý večer. No konečně, už jsme tady v nouzi. Je. Pepe, ani nevíš, jak jsem se těšil na ty tvoje speciality. Takže mám jít okolo? Jo, okolo je to jako pro mě zatím teda tisíckrát lepší, ale je pravda, že jdu s malejma. No. Ale skopl jsem si z kejsky ten switch, takže doufám, že mi pojede internet, protože mi vypad předtím, ale teď nějak blbne. Tak ho chytní. No, Fene, nejseš jedinej. Jak to vypadá s čím to jezdíte? Co to máte za auto? Ale je skvělá, Bully. Těšíš se já na ní. Já do 4320. To je super. Mapa vypadá docela jako malá, ale... No, zatím to není jako, že bych se z toho vyloženě jako tady vytáčel. Ještě to aspoň, nejrýč kvitnul. Aspoň jako jedeš. Nesnáším ty mapy typu prostě jako, že se taháš lanem prostě půl hodiny 20 metrů. No. Tady aspoň jasný, jedeš. Jasný. Když tam žádný není. Jo, Andlesy, tady ty určitě, ty na mě kašlou. A kde je? Tak ona nic neříkala, že někde visí. Ne, tak v tom blátě, já jsem to už vzdala. No, no, tak to je taky. A Jirko, ona se ani nepozve. Jo. Já jsem to nevěděl, že je někde v blátě. My bysme tam by pro mě stejně nejeli, já nejsem naivní. Jo, jasně. To tam byli jak na koni. Jo, no, nejsou kamarádi, jsou to homoparťáci. Tak. Není tam nechte jezdit s populárským autem. Máš pravdu, máš recht, Tondo, máš recht. Tondo, já se tě najdu. Tomáš Likej asi.
Vždycky ty niky přelouskat. To máš? Like it? Like it asi. Nejlepší je nejvýrukavičkovanější nebo něco takového. Ještě když má někdo barvu, že to není prostě na tom bílém břitu, tak je to sexy. Jo. Zdravím, zdravím. Tak. Palunku říkáš, že je dobrá, jo, to asi. No, jako rozhodně jsem nezdíl, projel... Nezdílím ten názor s tím. Víc friendly, a ty jdeš ale se středníma, ne? Mm-hmm. No, dost malýma. Dívte, já si nejsem jistá, jestli ode mě chceš ženskou radu, nevím, jestli jsem opravdu tak jako ženská. Dobře, že jo? Traviane nemůžu pouštět, protože by to mělo copyright. Sorry. To mě neděláš záznamy. Ne, vůbec. Ne, jenom občas. Mhm. Tak jo. Alebo si mi o nich neřekl, takže jsem je neviděla. Jo, to je možný. Kam jsem to zase zajela? Brindě vypadá jako chlap, myslím, že ne. Dík. Myslím si, že kdyby někdo vypadal, jak by chlap vypadal jako Brundě, tak jako rovnou skočí z nusiláku. Takže chlap, který váží 40 kg. Kompliment. Kompliment. Když by chlap vážil 40 kg a měřil 120 cm. Tak to jsou takové komplimenty jako prase. To jako úplně nevím, no. Dobře, nechceš už chápu, proč je balonek vlastně sám. Jo. Aby na nás nevybafla ještě z nějaký příruční balonkový tašky, až přijedeš v pátek. Ještě chlap smutujícího desetiletýho chlapce hlasem. To nevím. Asi ne. Jo, tak... To budeš muset někdy si... Jo, přesně. To je přesně on. Ty budeš muset někdy stoupnout vedle mě a vedle Bůjho, aby si připravil jednou velkej. Přesně takhle nezníš, no, ten Bůj zněl ještě líp. Kifty se ptá o radu, jak má vyznat ženský lásku. Sekirou. Mám přečíst aspoň vám. Ale balonek je takový... Rozpůlit srdce a to, no. A říct miluju tě a... Když se probere, tak to přijme. Balonek je takový nejlepší rádce na tyhle ty věci, protože potom už si žádnou ženskou nenabalíš. Jo. Jestli ti můžu poradit dobře, tak to vzdej rovnou a budeš spokojený, ale ušetříš si mnoho starostí. Za 10 let nebudeš litovat. Jo. A teďka letěl ty Pokémoni, já bych to hrál přesně. Jo, no, můžeš na ní hodit ten pokeball. Třeba ji chytneš. To bude chtít nějaký speciální, ale... Jirka prej ptáce balonka, to je vtip. Tak půjde jak čiv, ty neví, jak to balonek má, no. Ahoj, já jsem Pepíček 11. Můžu se k vám připojit do hry, prosím? Samozřejmě. Pepíčku, hlavně už něco pojď vozit. Pojď Pepíčku, pojď jezdit, ukaž nám... Já chci s váma natočit let's playe. Ukaž nám, jaký máš koule. Ještě nemám, protože ve škole zpívám soprán. Jo, balenek má nejlepší rady. Jo, to jsou ze života, to jsou ze života rady. Ale víš co, takový ty důchodci, prostě těch se na radu ptát nemůžeš, to jsou takový suchaři. ale tak jako každý si s tím musí projít, tak vyznej lásku a třeba se tady za pár let sejdem. Kupí kytičku a ona si to domyslí. Jo. Prej balonka, se neptejte na nic. Ojoj. Pepičku, co nám k tomu řekneš? Pak tam provádíte. Já už jsem byl skoro za tou zatáčkou, ale... Jo, přesně jak píše Ritten, z balerčí chlapa, můžete jít na pivo. S Vokou taky. Jo. Akorát jich tolik nevypije. No. Jak který?
Dva kaktus. Takže. Co to je tady za kruto přísnou cestičku? Teďka koukám na ten stream. Na co se mám připravit? Docela to jde. Tak jako troška... Au, troška jako je to náročnější na to, na jízdu, ale jako je, aspoň to jede, prostě nemusí se vádět. Volant jsem nechal v garáži. Nepřiprav se na to, že si nemáš brát na střední a na dlouhý klády. To se neberu nikdy. Co si mám vzít za auto? Křemíleček. 43 tam si odevřený výpas. No, aha, já jsem se portl do garáže. Pozdě. Ale no tak, auto jedem. Nemůžeme tady zůstat. Makej Pepíčku. Luxové, ahoj. Napsalo vám to něco o zahulení? Ne. Říká, že na volance pořád ještě málo OP, jo? Takže klávesnice. Já zapad. Ty to máš doma, anebo doma v Brně? Volám. Doma v Brně. Nebudeš to brát na víkend? Tak mohl bych to vzít do tašky, no. Opičák se zatrandí. No já jsem chtěl vyzkoušet, nebo si to postavím konečně do toho Brna, aspoň mám nějaký důvod, kdy to jde tam nepojet. Já tiž tak opi přivezu tu ukázat 300. To Jirko, tomuhle říkáš důvěra? To asi ne, hele, to zase jako já na to měl. OK, měl jsi pravdu. Já jsem to spíš chtěl vyzkoušet, mě to nebaví moc tady ty závodní, ale... Ale oni se tady ty srabíci jezdí s krátkýma kládama. Jako můžu říct, že ten volant tomu přidá úplně jinou dimenzi, no. Právě si pamatuju, ještě jako dobrá nějakou tu jednou volantu to mělo, ale bylo to takový, že to... Žvalo, že to slyšeli sousedi, jak to cvakalo. A když jsi za to vzal za ten volant přes tu zpětnou vazbu, tak mi zůstal v ruce po chvilce. Jo no, podařilo se. Budilo, jsi to vysypala? Ne, vůbec. Ne? Ne, ne. Vůbec? To by se mi nikdy nestalo. Aha, jasně. Ještě, že tady mám ty informátory. A už si hledám, kdo to byl. Endlessy, to ti budem pezet. Kdo to byl, kdo to byl? Divák. Černý divák. No jo, easy game. Easy game. Já ti dám takový easy. Po 12 pokusech jsme dovezli 2 body. 65-20, no žalba by se tady hodila, ne? Popičák něco dovez? A ta 255 to říkáš teda, že není, jako no, toho, jo? No, tak to jsem s tím jsem měl já. Ale... Jo, já už vím, co to je ta 250, říkám, to je na těch nižších kolech. Co je 65-20? Auto? To nevím. Veno, ahoj. Protože jo, já jsem nejlepší řidič ze všech. 65-20, no to by mohlo být něco velkýho, 65-20. To právě, jako, a to je tam kousek, že jo. Ale já jsem tam vyjel, prostě do toho kopce. Já to zkusím teďka s tím, tady tohle je trošku líp. Asi máš těžký zadek. Řekněte nám někdo na streamu, co to, co je 65-20. To není malá želva. To nevadí, že by to byla malá želva. To bylo lepší možná. A toho uveze víc. A na tu velkou můžeš jít jenom něco. Jeď, Brunďo! 65-20 není popelář. 65-20 je normální, píše Rubín. Želva? No.
jako co normální kombíne. Musíš to trošku specifikovat. Flamixy ETS-ko asi možná zítra ještě. Jo, balonek tam vydělává těžký prachy. No pak můžeme klidně streamovat něco. A nebo dá, no, nebo od Bulička. Od Bulička, když tak můžeme dát ETS-ko. Tak jako malinko jsem se netrefila, no. Mě trafilo. Máš tam monitor Bully? Druhej, jo? Jo. Na půdě. Tak já můžu dovíst, já můžu dovíst mou hachlu. To dělá na půdě? Myslím, že to není žilová dobře, já se podívám sám, jestli to je... já se kouknu. 6520. A vyjeli mi nějaký Air Max tyhle. Jo, je to popel, je to oranžový, asi. Jo, a skončil jsem na kole spát. Oranžový popelnice nemají rádi. Jo, je to oranžový. Tak tam nejedu. Já jsem kvůli tomu přišel v oklády. Ňuk. Ach jo. Tak znamená. Pomoc, proč se nejde portovat? Já se Bulička sotva dotkla a mám 9 poškození. Ale já tě pustím, projeď pryč. Jo, tam zase bude asi hodně aut, možná co. Spíš. Už jsem odjel. Já se tady peču vlastní šťávy zase. Tady mám dneska příjemně v podiu. Ono, jak je to tady ta jedna místnost, tak to se hnedka vyfuní a komplem vytopí a... Nepomůže ani otevřený okno. A už jsem na sebe pustil větrák. Myslím, že bych to zkusil na ty střední risknout. Jen to zkus. Bude sranda. Jo. A zase tím ztratím další půl hodinu. Prdím na to, jedu malý. Už jedu po čtvrtý. Jedu bombí. Jedu bombí. Jo, myslíš, že má bude drahý lak na autě? Já nemám žádný auto, takže... On myslel teďka, jak se na tebe drcla a poškození prostě z toho. Tohle popičák. Ježiš, to jsou. Jaká troubing party? Troubelín party. Troubelín party. Doufám, že v sobotu bude hezky, aby se dalo sedět na terase balónku a... Jo. Oh, teď mi tady vy... koukám na měsíc z okna, protože je obrovský a málem se to vyklopil. Se koukám, co to tam budete svítí. Budete si opalovat šunky. Se koukám, co to tam svítí, tyjo, za velký kolo a... Co ten Johnny až bude doma? No, buď bude ve Znojmě, nebo doma. Jo, ona normálně pobývá ve Znojmě? Jo, u toho svýho nabíječe. Mě vždycky než dojde, komu říkáte, všichni už jsou mrtví, Dave. Na to nehrozí malým Johnnyášem ještě, ne? No vůbec, prosím tě. No vůbec, to známe. Ne, ona je rozumná, ale oni na... Jo. Prosím tě, když ona děcka nechce, ona říká, že když to vidí na sobě, jaký to, jak je hrozná, že děcka vůbec, jako... Já už nechci ležet. Ale oni jsou na sebe jak já s ňou, že se furt mlátěj a tohle a škádlej a... No, tak to je fajn, to má jakový trénink do budoucna. Až to přijde na vostu. Jo. Já si myslím, vole, to jsem si pomohla. Já si myslím, že kdyby se k něčemu takovému schylovalo, tak ona zařve a absolutně opadne jakákoliv to. To bude, pamatuješ, kdo vyhrá? Dobrý. Počkej, já teďka nevím, kam chci jet. Znělo to nadějně. Kdo chci. Ale já to riskuji ještě jednou přes to bahno. Tak já trám taky nějaký bahno. Já si běžím. Destiny, ahoj. Jo, Johnny, až je moje segra, no. Pěnda. Uj, taková cesta.
No, jsem na ní zvědavý, jestli ji uvidím. Já jsem ji viděl naposledy, tyjo, kdy to bylo? Před dvouma no. Půl rokem. No, tak jak, no. No jo, když tebe zajímají jenom ty chlapy. To bylo ještě malé pískle. A teď není malé pískle, jo? Teď není malé pískle. No ale ne, já jsem nevím, tak ani nemám ani přátelí, že jo, takže... Ne. Já nemám jako... Je vytáhlá strašně, no. Ale furt je jenom... Písklo bully. Furt je jenom 16, takže furt je to pískle. To vzalo rychle na to, že v 16 už bydlí u toho. A nebydlí, prosím tě, ale jako jezdí tam, no. Pro je 16, jo. A oni to střídají, on je každou chvíli u nás, nebo ona u nich a... Kubíne, zatím jsem spokojený. Užívám si to. Dobře jsi vybral. Taky. Dostaneš pěstí, ale super. Alon, zazdravím, ani se sem tě přehlíd. Teď úplně, já to úplně vidím, jak když potkáme Kubina, tak jak se usměje a teď mu budou chybět ty zuby úplně v tom úsměvu. A pak až když se vzdálíme, tak si vyfluše ty zuby do té ruky. Jak v těch filmech, tiktaky. Raptor je taky zdravý. Šumare. Tak o tom nemusíš jen asi přemýšlet, to prostě jednou přijde, že jo? Co? Ne! Endless říká, že jako, když jí 16, tak to se jako ještě o děti nemůže přemýšlet. Tak říkám, že o tom se přemýšlet nemusí. Ale může. Prostě jednou. Já si myslím, jednou... že oni oba nad tím rozhodně neuvažujou. Když starší bráchové jsou vždycky takový naivní, o čem sestra uvažuje. No ne, když jsme se o tom bavili, tak Johnny úplně to, ona něco říkala a on bude Ježišmarja, prosím tě! On úplně začal řvát, když já to vidím na sobě, tak nemůžu mít v životě děcka. Ach, nechtěla takový dementy, jako jsem já. No to jsou chudáci ty holky, kteří to takhle tvrdě, pak 35 zjistí, že to je v kopru. Ne, tak to potom se to změní. To je taková ta puberťácká to, jo. Ale... Já vás předjel. Raptor říká, že na G2A je sleva na PlayPalpad a je tam Splinter za 175. Tak to je tak informace pro lidi na streamu, když tak to tady zopakuju. Asi tak. Kdyby tady s náma chtěl někdo občas vyklopit náklad. Topinko, dám to na bok, až budu já chtít. Mrk, mrk. Podívejte, jaká ta cesta, jako to je strašný. Zatím, nechápu, zatím to jde. Kvůli nemá problém. Kvůli vypadá celkem v pohodě. Honku s těma krátkýma to projel. Cože? Já zatím... S těma krátkýma jsem to projel. No, já jsem taky prozmal, já jsem dročil jednu. No, že? Ale myslím tady tou bažinou, že jsem to nepopíštěl. Jo, takhle. Almíre, ahoj. O, to nevadí, tam se jede hezky. Já jsem zatím nepřišel ani o nohy, jako. Zatím žiju pořád. Hele, já přemýšlím, jestli se tady zkrátím možná. Jak to nepopíštěl. Zkusím nějaký to. Podvodníci a číteři? Že on to bude asi hodně ostrý, ten kopec. No, už tak bude asi pojď sranda. 16 už má malý techničák, může skoro vše. No ona hlavně žila v přesvědčení balonku, že ty už jsi u nás byl a to minulej týden a to zrovna ona byla pryč. Víš co? A ono ne. A ono ne. Když jsi mi to napsal, tak... A když je taky... vážně teprve 16, jo? Když taky napíše a ona přijde, veznoj mě někam. Já když jsem ji viděla na nějaký fotce, tak mi teda přišla starší. To ona vypadá jako vytáhlejší, no. Jenda Mitsu. Ale kde se vzal tamhle ten řád před náma? Krátky, no. Nepůjde. Rovnou za nosem? I ty zkrátky asi zkrátíme. Jedu na pána, to ale protože jsi přišel až teď a neviděl si, co jsem dělala doteď. To je ten opiče. Ale jak jsme zapadli, že jo? Jsem to tam projel. A já koukám, kudy jsi projel teď? Jsi si jel tím středem nebo až vzadu? Jel jsem středem. A byl to dobrý nápad? Ale jsem to vyklopil. Jo. Proč mi to couvá dozadu?
Ale tady je luxusní cesta. Balonek si lehnul! Jupi! Ne! Já nechci dolů, nechci dolů! Ale ne... Kubin si mne ruce, určitě, já to úplně vím. Mhm. Neser. Jsem velice konsternován vaším tím, mělo jde memory fuj tady plusy. Nás vyhazil všechny, jo? Je ne? Šest, jo. Opět jedinej dobrá. Ten bez dřevo, ten by to mohl vysypat, náhle. To má za to. Aby ti to nebylo líto. Ale já jsem to vysypala taky, my jsme radost. Tak já jim dovezu klády a... Jo, slyšel jsem tady o tenhle se. Jsem tady informátora na to. Vendaj si, já tě asi vyhodím ze streamu. Nemůžeš bonzovat balónovi. Tak. Tě úkol bude práce. Musím se opičit, no a bez toho to prostě nešlo. Máš zase za hachu. Dobře, zapnu si všechny kola, abych tady nezdržovala. Hurá. Že mi furt pobýval ten benál. Je špatný. Co to je za cestu? Teďka ten bulíček projede a bude pěkně naštvaná. Hej, nepočítejte mi skóre, to se mi nelíbí. Počkej, kudy jede? Já? No na úkol. Na který? Na prostředku. Ten co je, počkej. Ale no tak, šikana, pomoc. Počkej, já ti pomůžu, jsem tu. Já ti to vrátím, když bez dřeva. Ne, on je takhle ten, já to tady, to je projet tady určitě. Mrk, hej, mrk. Já jsem tebou projela, co to je, tohleto? Upí, upí. Víter. Tady ještě můžu zahnout. Už si něco jde ve z balonku? Já už dávno. Další. Nevím, kdo tady jako nedovez ještě. Kdo tady nedovez? No. To nikdo neví. No. Dám si tam víno, aby se ti zpřesnila jízda. Popičák, jak se tady objíždí. Já jsem akorát chtěl najít lepší cestu, no, tak to lepší cesta nebyla. Jeca, chtěl mě tam šikanovat. Já jsem to return neviděl, jako 3 hodiny opravdu nedám. Toho záznamu, to by na mě bylo moc koukat jako na to, že jako když fotko nehraju, ještě koukat na to, jak někdo hraje fotko 3 hodiny, to fakt ne, ale viděl jsem na začátku asi 7 minut a na konci 7 minut. A čeho? A stačilo mi to. No, Brundi měl takový drunk stream. Ale stačilo mi to. Drunk stream Brundi? Jo. Oh yeah! Jo, taky to musím stěhnout dneska. Ale no tak. Nejlepší bylo, že oni prostě tam hrajou tanky, ale baví se prostě 90% streamů o formulích a o Schumacherovi a... Jo, tak kdyby řešil tanky, že jo? Právě jsi skočil aspektovou nejdůležitějšímu špekórovi. Prodrbali jsme tam balonka. Strašně moc lidí tam psalo, ať vás přemluvím, abyste si zahráli vodko. Jo. Celý žhavý. Ale to byste se museli hodně... Hej, Endlessy! Já se vždycky každý den ráno probudím, jsem opět klepe ruka, říkám, tyjo, zapnu to dneska, tyjo, jako...
Hele, fakt, jako bych si to chtěl strašně tomu, zahrát. Ale po tom půl roce jsem to zapnul. Normálně v práci jsem to našel, zložku, když jsem to aktualizoval, protože nikdo tam nebyl. Minulej týden, říkám, ale tak říkáme Artiny. Zaklikal Artiny chvilku. Vodko, jo? Mhm. Oj. Ale vypnul jsem tam někoho na jedničku, tak mě to udělal. To je tak jako jediný, co bych si možná zahrál, no Artiny. Jenže Artináři se nepočítají, to nejsou hráči. To jsou boti, i když jsou to živé duše. Jo. A jako jo, tak stihl jsem si udělat kafe mezi tím. Ostříhat nechty. Jo? Jasný. To jsme zase vědět nemuseli. Já jsem to Jirko, teda Jirko, říkám, nekoukal jsem na tom, ale Bunďa se doznala sama, že mě tam pomlouvala, takže... Jo, já jsem se praskla sama. Já jí věřím. Víš, a dohodávat se mi to fakt v tom 3hodinovém záznamu. On mi věří, že jsem ho pomlouvala. plné té zábavné hry mě opravdu jako nebere. Tady se valí nějaký balonkovo auto. Naopak, registr, to se to vyslovit může, ale v negativním slova smyslu. Je mi to jasný, Andasi, je mi to jasný. Jo, nechala jedinou nitku suchou na mě. Bych to taky dělala. Jsem mega buger. Však já to někdy vrátím. My se střískáme s Bujičkem o víkendu a taky vám něco povím. To bude teprve správný, veselý. Ne, já se tady zase převrátím. Balonek, jak se to drandí okolo, sakra. No. Že mě jdeš vytáhnout, ty? Jupi, no, rozhodně. Já to se to myslela. No, ona má Windows 10, ten. Jo, prej jo. Ale marně jsem se snažila dostat i do mobilu. A já je tam mám. A jak jsi to udělal? Normálně aktualizací. Tak mi to pak trošku polopatě vysvětlíš, abych to ale ono taky. Ono totiž to nepodporují všechny ty Lumie, víš? Ale jak se převrací. Přesně. Lumia cihla to nepodporuje. Ach jo. A u mě v pohodě. Pojďte se, jak tam krásně leží opičák. Ale teď mi to ještě jede. Ten mě hrozně potěšil. Teď mi to ještě jede. Potěšil. Jo, kola ti jedou, no, to je pravda. Luba taky. Ne, já padám dolů, já nechci už. Počkej, tak já se ještě nebudu. Bujíček koupí. Já se podívám. Ne, nemusíš koukat. Budu víš, že jsi už jediná poslední, která nedovezla. Jo, díky, že jsi mi to připomínal. Kde jsi, Vopi? Jo, Brunďa toto? Jo, ona se vysmála, převrátila to ještě bylo 20 metrů, tím jak já. Ale že to pořád vozíte tou zkratkou. Ale už to jednou vyšlo. To se hrozně vyplatí. Hele, co na mě skáčeš v opičáku jeden? Tak je to opičák, ne? Ty skáčou na jo, s banánem v ruce. Hele, jak to potěšilo lidi v chatu. Endlessy, všechno vidím. Je takový donašeč. A dost už ovoc vidím. Začíná mě být zle. Tady píšou lidi, jo, píše ten sedlo. Chudáku sedlo. Je mi tě opravdu líto. Zahraj si vodko, ono tě to pomůže. Endlessy, když jsi takovej správně donašič, tak mi ještě na tom záznamu toho jejího streamu najdi tam, kde o mě mluvila. Ne. Najdi mi čas, já se pak To by nešlo balonku, protože to bylo v celku streamu. Já se na to potom tady, já se tady pak na to live podívám na tom a řeknu na to na svůj názor. Vidíte ho, jak je líný dneska, jako prase? Jak je to dneska moderní na YouTube, jako když dělat názorový video na někoho, tak... A totálně se střískat ještě. Ne, já tady udělám názorový video na Brundy. Dobře, ale vypij flašku vína předtím. Vyzdíli jsme, že... Raptore, ahoj.
nealkoholická piva jsou opravdu nealkoholická, ale taky nepitelná. Vůbec se nedaj chlastat. Pepinko, já tě viděla, nelži. Ale už mě to začíná trošku srát, už bych chtěla dovíst aspoň ty dva body. Já už jsem za sebou, takže já můžu... Ty počkáme v cíli, neboj se. Okay. Budu dělat, že ti to věřím. No, tak to je smůla, jen si na to koukat fakt nebudu. Jo, to jsem to tady zase zavěl. Ajajajajajaj. Nějaký bulvár? Ještě se to chytí seriózní plátek od CZ. Ona se ti to vymstí. Řekni puška. Já se zase budu koukat, jak se převrací. Řekni puška. Já? Vystřel. No, vystřel. Přijedem. Jedem do kola. Jo, radši jo. Ježíš, proč jdu na dřevorubecký stanoviště a ne na dřiní? Bože, růžo. To je, protože si to chceš naložit, protože se to chceš ležet a už. Jo. A chce mi dát šanci tam taky dojet. Já už jsem vykládal teďka. Ale já ne. Jo, to jo. Čeká to tam na tebe, je tam 6, 8. Ani ne, Tomáši, ani ne. Ten bliká těma světlama. A jeden na to... Proti svítí do zrcátka. Aspoň dej utkávačky a nedálko. Já tě chci pořádně vidět, až budeš ležet na boku. Učíbá to do ksichtu. Tam prdelí. Ty on už je 10. Oh no. Jsi přišel půl desátý, co bys chtěl? Já nemám vůbec pojem o čase. Ale vím, že... Ne... Točit? Vím, že dneska jsem teda usnul v práci tak 20krát a jednou dokonce takže když na mě šéfa promluvila, tak jsem se ulek tak, že jsem úplně nadskočil, vyletěla mi z ruky myš. Jo. Udělalo to pěkný rambajs. Co je opy? Podívej se tam. Ne, nikam se nekoukej. Je tam takový nápis. Jo, jo. 86, ale šipka není. Šipka není, no. Kam se zdechnu? Ale takovou jednoduchou pasáž ani neprojede. Já ani nevím, jak se mi to povedlo. Ne, já nechci mě to dát do garáže. To říkám, že když nechlastá, tak neumí řídit. A já to jinak umím? No. Třeba ti to otevírá nějaký další závity mozku. Aspoň občas něco dovezeš. A právě ty podněty a skill ti to odemyká daleko lepší, víš? Já nechám, proč mě to nepustí do té garáže? Tady to 9 balonků nahoru. Zkoušel jsem. Ne, tam jsem to zkoušel. Já jsem to vysypal. Právě ne, ahoj. A už to jde. No jo, tak jsem noob, no. To jsem si bláhově myslel, že půjdu dneska brzo spát. Mm. To asi neklapne, co? Kde jsi byl přespanej? To asi ne. Přespanej ne, protože jsem za 3 dny nenaspal moc. Vždycky šel spát ve 2. Ležíš? Povídej, to mě zajímá. Ne? Ach jo. To nebaví. Kde je neřád jeden? Tadam. Jak to, že tě vůbec nevidím? To jsem si dneska vzal zase tým tady.
No, poslal si to, takhle se vybírat lidi do týmu. Kdyby člověk brečel. Jen si pobreč, u holky to nevadí. Já to chci mít těžší, takže si tam dám přívěs na dlouhé klády. Tak. Protože jedno, jestli to pojezdí šestkrát a vyklopí to šestkrát s krátkýma, nebo jednou s dlouhýma. Nebo šestkrát s dlouhýma. Kam to teďka se má vůbec dovážet? Nahor. Ty tu už jako jedneš druhý kolo. Jo. To víš, my si tady nehrajeme na bláteníky, co se vysypávají na jednom místě pořád okolo. Pozor, pozor, ty už se to jednou dovez. Pozor. Já taky. To tady vytahujte jak šendy. Jak šle? A skalané, ahoj. Valoré, zdravím. Tak Tomasi, únava je únava, prostě když si potřebujeme lehnout, tak si lehneme. Zase přesně tak nás dá. Balonek neplatí, abysme makali furt. Přesně. Dneska padala hlava celou dobu. Zdravím guláši. Blátíčko, to hnědé, to je moje potěšení. Blátíčko, to hnědé. K spokojenosti mě dovede. Jo, no, děláme si tam cestu ze dřeva, pak už se to pojede snadno. Když si smyslím na něj sednu, když si smyslím na něj lehnu. To tady jede za baznu s dlouhým přívěsem. Vyklopit? Ne. Pomoc, já budu plakat. Oni jsou tady na mě zlí. To víš, Andlesi, je to noob. Ale tebe si najdu, ty moc neprovokuj. To je v pohodě, já tě překročím. Eriksone, ahoj. Bub, jak to tady roztahuje ten svůj karavan. Roztahuje tam ten zdravím. Svůj zadek. Tak, já už prostě nevím, kudy mám jet, abych to tam nepřevrátila. Tak to se poprvé to bylo, ty krásně. Jsi to naložil na první dobrou, jo? Hm? Pána. Jo, tady jsou schody pro to vyklad. Tady jsou schody pro pěší. Překáží moje poházený auta. To je překáží můj poházený valník. Trošku odsunem. Jo no, včera jsem měla venku asi 1000, to jsem se soustředila jako prase. Kam jedeš, Vopi? Jo, ty to jedeš, tady je tady. Tady je to po asfalci, tady to je hná. Jasně. Akorát teda to tam myslíš vyklopit, tak to je to tam pak se drápe bulíček. Jo. Tam od paliva dolů. Na úkol. Jo. Budu si dělat svůj vlastní. Dneska je úplněk. Ne, mě prostě tato mapa nepřeje. Včera? S lokomotivou finišuje blázních, to bychom nesměli hrát s takovýma noobama, jako je ta paní s rezavou hlavou. Dej se rezavá. Strofte, díky moc, jsem rád, že se líbil. Figu, ahoj. A to je tím chatem, čtu chat a potom vždycky někam zajedu. Jo, je přece jasný. Už to se vám. On zabil chata, Milo. Místo nosu na, teda místo mozku má teď nos. Ty místo auto normálně zvedlo.
Jo, Endlessy, tak vám to docela šlo. Ta sexy cesta jako vypadá fakt velmi příjemně tady. A já jenom banováním Endlessovy přítelkyně jsem ztratila jednu hru. Jak to, že zbanovala Endlessovou přítelkyni? Ona byla zjevně bývalá a zjevně už ho nemá ráda. Not bad. Rodinná pouta? Tak. Neříkal jsem zrezlou, říkal jsem rezavou. Není rezavá, je mahagonová. Mně se převrací auto. To je tím, že mi to nepřejete. Je. Krása, jak jsi to vyjel, lupy. To je jasný, že všechno vykecám. Mě nemáte nic říkat, nechcete, abych to vykecala. A tvoje přítelkyně je stejně na záznamu na YouTube, takže... Já jsem profesionální amatér. Ty vole, dělá se ze mě to auto prdel? Já nechci dolů. Hele, já padám úplně na stejném místě jako předtím. Nemám se za co přivázat. Kam je to tam? Je tam vůbec nechci. I need some help over here. Tohle prostě není možný. Mrdne. Kam tam jedeš? Tam to nevím. Podívej se, kde leším já. Co mě trošku? Jo, máš hezkou šipku. Vidíš mě, co mě? Za chvíli pojede balonek vyhlídkovou jízdu kolem ležícího vopičáka. No, ach, Jirko, já jsem jela doprava, ale... Já nevím, ale balonek by si jim to převrátil. Jo, taky hezká šipka. Já se dívám na mapu. Díky tomu mám víc času dovíst aspoň jeden blbý náklad. Ach jo. Kdyby ne, tohle to tě bude hodně mrzet. Ajajaj. Říkal kvůli náhodou, že jde spát. Já nevím, jestli tady je, ale jestli tady je, tak aby věděl, že mu rozbiju ústa. Ajajaj. Problém. Natoč to. Problém. Ale balonek, když se tam z mě dočetuval, nám to neřekne. Ne, to jsem tam psal já. Víš? Já už myslel, že si hraje na tajňáka. Já se nemůžu portnout s tím dlouhým přívěsem. Mně to taky nešlo, já jsem musela tam vodit se všema autama, co nejdál od garáže. Já tam žádný nemám. Ani vedle garáže? No, jo, tady jedno. Já jsem s tím, co bylo vedle, vodila asi o metr dál a pak už to šlo. To už jsem tak o 3 metry dál. Ne, nejde. No, protože já se tam nevyšel, ani když jsem tam dával, tam. Jirko, já jsem tvůj bůh, se mi líbí. Prej Brundi, bože můj. Jaj, bože z hlubin, tě volám. Úzkostnou modlitbu moju slyš. Jo, no tak aspoň jsme se s Endlessovou přítelkyní pobavili, aspoň byla sranda. No nic, já jsem si vybral teď úplně nejvíc káru. Že jsi vybral? Nejlepší káru. Oranžovou? Lepší. Já tam nemůžu tam... Tu oranžovou... Jo, jsem na kolech! Taková herka. Nechce mě to ani tady ten kopec. A to ještě nemáš dřevo. Aha. Jo, když se zdravím. A jde tam naložit vůbec něco. Jo.
Nepropadlo se ti pod tím auto? Tak to vypadá hodně vtipně na tom. A nepřekáží, já se tady musím otočit. Z lokomotivu skoro se to trefil, sice to není blondětej anděl, ale je to blondětej Zeman s párkama. Tam prdelíš. Blondětej Zeman s párkama. Auto, jedem. Elrosi, ahoj. Jo, pozdravím Elrosa, jdu někam úplně doprčit. Koukám, že jsem se překupila. Kdo tady si zdravím? Říkám, že to je četem. Jako selecký Zeman. U Zeman? Mám jet tudy nebo tudy nechci? To strahoj. No, jde to dobře, kdyby někdo... Ticho, ticho tam. Když dovez dřevo, tak by to třeba bylo hotový, ale... Kostelecké u Zemanovin. Si tady dávají challenge, kdo víckrát to položí na stejném místě, tak... A já vyhrávám. Yeah. Počkej, ale já tu mám, vlastně teďka nemůžu projet. No, Ravene, za dvě hodiny to nedáme ani náhodou tímhle tím tempem. A tady vidíte, jaký je balonek optimista. Jo. Yeah. No, on je realista. A on je vlastně ještě tady nějaká kára, že jo? A to byla z posledního, ten motor. Tak když jsi to sebral na smetišti? No. To bylo nějaký dětský autíčko na hraní. Mm-hmm. Sedlo, ahoj. Ok, jedi ten nebo rád, když bude čas. Jo, do 2 do rána, no tak to, to by tak odpovídalo možná. Připravit song. Tak. Opinko, to si myslím, že hají bylo víc než dvakrát. Nerada bych takhle hanila tvoje počty. Tak. Kotvy. Dáme si tam jedničku. Podpěry, kotvy. Pak je žádný. Tam provádí. A je žádný. I am so complicated. Vychře, ahoj. Hají bude, nebojte se. Tady tu cestu prostě neprojedu, ani kdybych se zbláznila. A nevím, jak to, že klukům to jde. Skill. Ale aspoň se zasmějete, když ješ nic jinýho. Jo. Balonek bude makat. Uvidíme, jestli se budeme smát ještě ve 2 ráno o tom. To já už budu asi spát a ty budeš ještě vozit dříví. Jasně, returne. Tak to klasická Z4, co byla i v projektech, ne? Jsem koukal na ty fotky, co jsi posílal. A už se tady topím. No sedlo, ale ona ta druhá cesta prostě není pomoc lepší, jako to není na výběr. Jo, ona není pomoc lepší, my jsme to tam 5x projeli už. Ale já ne. Jirko, rady, drž se víc vpravo, jsou mi úplně k ničemu, když mi tam nejde najet. Já jsem tu cestu neprojel ještě ani jedno, já jsem to projel na druhý. A mi to většinou jde, ale dneska... To to může Květuš, to je jasno. Jo, já ráda. Mhm. A tady prostě netuším, jak to mám vyjet nahoru. Bujíčku, proč tam myslíš v těch stromech? To je... Jo, Rusi, díky za radu. Já jsem říkal, že hledám nový cestu. Ahoj. Ty se probouzíš s otlačenou klávesnicí na obličeji, to je blbý, co? No a už se zase překvapím prostě, nechápu, jak to dělají, nechápu to. Auto, jeď. Kde to přeradil opičák? Ne, ještě no ne. Ty volec. Já nakládám. Dvěla jsem o metr dál než minule.
Jo. Prostě to nepochopím. Tak, já si naložil dříví. Kouftr, on tam má chvilku pro sebe, víš? Pousukromu. Endlessy, já tady s tebou asi zatečím. Píš, kdy už to konečně přejede. To bude jako míň práce, si myslím. Ty vozíš furt ty krátký palomku. Jo. Vidíš raptore o metr dál? Každopádně mi by zajímalo. Kuli? Ano. Ty jsi tam úplně jako total. Total. S největším potěšením bych tvůrci tyhle mapy odbouchnul, to se spolehni. Jestli nejsiš úplně total, tak bys mohl zajet. Ne. Ale to je přesně můj cíl dneska, lámat rekordy. Tak, zapřehnu si. Hlavně je. Jo, ne. Jo no, Jirko, tyhle rady opravdu pomáhají, možná lepší zkusit si to sám. Ach jo. Oh yeah, ono to bude, pojď auto. Prostě si bude spolučku vybíral tam tu cestu, jakože to je kratší, jo? Jo, ale očividně... Tam jsem... Nebyla dobrá, jo? Tak nic, no, tak zase dobrá. Jo, statistiky říkají, že po 7 to vyjde, jo? Ach jo. To neplatí ale pro ženy. Tak jako... Dobře, ale žena si to ty. Je statisticky dokázáno, že tvoji cestu zatrhne bahno. Jako to je pravda, Ravena, já jim prostě nemůžu tady natrhnout prdel tím, že to dovezu všechno. By kluci plakali ještě další stream. A tohle mapa je určitě. Já myslím, že očety nejsou potřeba, já to budu opakovat znova a znova. Až budu koukat očetu, tak asi těžko. Už jsem tady jel tolikrát, že už se to má nereálně, jak je to vyjíždě. Nemáš jezdit na prasáka. Ale já jedu zhova od garáže. Palonek se převrátil jako první v téhle hře? Ne. Proč u tebe v chatu píšou, že jo? Že by tě právě někde prásknul? To o tom bych silně pochyboval, ale... Myslím, že to je jako dost nepodstatná. Jo, takhle. Podstatná věc. Hej, mapo, tak budeš spolupracovat. Tak tentokrát to zkusíme tudy. Zdar. Tak se zase potkáváme. Po kolikátý už? Ale tady na tom místě nějak moc často. Ale přijde mi takový divný, že tady nepotkáváme třeba balonka. Čím to bude oni asi? Oni nevozí vůbec okay. To dřevo, to je... Já si myslím, že na to kašlo. Tam se balonek projíždí po cestičce. Hej, mapo, tak klikneš, nebo co bude? Nic. Mám posledních 5 litrů paliva. Kurde, trápíš do kopce. Ale už tam skoro jsem. To jsi taky říkal, když jsme začali doma. Nevěděl jsem to. Jirko, zkoušela jsem obě cesty a na obou jsem to vyklopila, tak se s tím prostě smíř. Hele, a co, kdybychom to projeli někde do vodu? Přijde. Není to někde? Doplň benzín z přídavných nádrží nebo se vede do garáže. A já mám nápad, postavíme se z těch klád, co tam vysejpáme, tak si postavíme most přes tu vodu a potom to půjde možná líp. Petře, ahoj.
Já pojedu za balunkem ten. Jo, no, mapa vypadala jednoduše, ale ono to je asi právě proto. Vypadá. Prej už ani ten plánovač trasy nevěří, že dojede daleko. Jsem ráda, že mám u diváků důvěru. Mohla naklikat jenom za tu asfalt. Kam to jede? Jo, protože my tady kecáme a balonek se soustředuje. No. A má tam hezkou cestičku. Uní. Kdo se mi tam ani nechce za balonkem jet. Hej, mě to tam normálně zabočilo, bude. Mhm. To spíše jsem se blížil já, to, to chtělo vyklidit cestu, že jo? Jako, přišlo mi to tak jako. Nějaká přitažlivost? Odtažlivost. Odtažitost. Dáme si tam jedničku. Normálně se vzpomněl na chvojku. Topinko, to je starý komand ještě. Co asi dělá chvojín? Nevím. Hej, mě někdo invertoval klávesy. Já když jdu doleva, tak mi to zatačí na druhou stranu. Nemáš invertovanou kameru? Taková výmluva je tady poprvý. Bulíček má, nebo pořídil si Logitech GT Force. Jo. A ten komand, co tam to, tak to je na můj starý volant. Ten, co mám teďka půjčený, tak to máte napsaný nahoře. Tak jako chytráci koukejte, jo, čím tady jezdím. Chytráci. Nemůžu, teďka se musím soustředit, jinak to zase vyklopím. To mě to vyklopíš. Já ti věřím. Já se ti věřím. Dávám dokončení mapy hodinu. Maximálně dvě. To v klidu, já to dovezím sám. Vždyť já se snažím. Jo, proto tě tady máme. Jo. Yeah. Ne, přivracej to. Si dej pohled z kabiny a projedeš to. Jo, ten by ses mohl dát. Tomu mi to pomůže. Protože jsem to projel. Tady jak jedu já. Jop. Bule dneska OP. To jo, no, to je nějaký divný. Jo, Topinka perfektně podporuje. Jo, Bulíček se pořídil někdy v týdnu, myslím. Neděli. No, v pondělí. Ale zase já poslouchám svoje diváky a ty prostě chtějí, abych se lehla. A to je vtipný, už mám v chatu toustra i Topinku. Jdeme se najíst. Nějaký džem na to. Stůl, prostřední stůl, pln božského žrádla. No, auto ne, nezlobný. A cože to byl takový problém? Ty se ještět už. Nevím, taká, daleko. Taká zpomalená. Jo, jdu. Já jsem hned tady. O, nejde to. Ne! Sedlo, já myslím, že bude na tom moc ještě neodjezdil, takže nevím, jestli ti řekne, jestli je taky spokojený. Zatím jsem na tom jezdil spin tires. Aaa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 
Hej, tady tě to normálně automaticky tahne dole, jo? Ani, no, ani by nemuselo. Hej, mě to prostě vyskočilo, to, tohle. No tak já jdu spala. Ještě dvakrát a asi vás opustím. Přesně, mě to baví. Kdyby tady bylo aspoň víc cest než ty dvě. Kdyby vyzkoušel aspoň třetí.
Dando, kolik jsem toho dovezl, je strašně tajný. Jo, tam se skončil přes ochu, úplně na tom samém místě. To skončil tak. Badumc. Tak už. To se hají? Moje první úplně dneska. Úplně na stejném místě jako já. Myslíš, Rally Mistr, myslíš? Z balonka a strach, jo, to sotva. Nic, balonek to pomalu ukončuje ty úkoly. Jo, jo. On zase něco dovez? Nezajdem si nikam na kafe zatím. O čem dělat stejně. Tak jo, půjdeme na víno a balonek, ať si tady hraje. Nebo fandit. Ale fandit jako tady diváci, lehni si. Za dobrou. A já bych začal přemýšlet nad tím, že má výhodu ten balonek, proč to doveze a my ne. Machiaty. Protože tady mluvíme my, on se nemusí o nic starat, aby musel mluvit. Ježiš, zase nějaký. Ty vole, prdela. Proč je tohle to na ně možný? Jsem se převrátil, počkej, já jsem se podíval. Ale já jsem se převrátila úplně na normální cestě. No to jsem skončil taky. Tam jsem skončil taky v té dopadě. Jak se mi tohle prostě mohlo povíst? Děkuju za komentář, děkuju. Nechvalte ho. Nechval dne před karambolem. On si pak myslí, že je tady z nás nejlepší. Já nevím, spíš bychom měli děkovat mě. Jak tady fakt skončíme, tak do třech termů. Tak bychom to vypli, no. Jaký hustý provoz tady. No, ale můžeš si klidně nalej. Já jsem kapal za pět minut. Topinko, dát vodku a když se někdo zabije, tak vypiju panáka vodky? Myslím si, že bych chtěla dvě bitvy a konec. To zní jako hezký plán docela. Pořádnýho staka na vodky. To zkrátka už nejedu. Tam je jiné hosté. Já musím, protože tu druhou mám zablokovat. Tak to si ji užij. Však je mi to jasný, Kando. Ježiš, brzda. Jinak si to užije. No já čtuče, tak jsem radši zastavila tentokrát. Jo, vodko zase bude. By měl balonek zase na co koukat potom. Uli, ale ty ses převrátil na místě, kde už stejně bys jel a i tam z té strany, že jo? Spíš kolikrát to nepoložila, vrchové. Jednou. To je taková podpora. Jak jednou? Ani jednou jí to ještě nedovezla, ani jednou. To je lehčí počet. Teďka na hengy, jak jede. Tak. Dobře, tak jsem o dva bodíky za váma, no. Balonek se nepočítá, ten podvádí. Ale teďka jako, teď to pak ještě nepůjde. No. Vyběrá, že to dobře. Raptore, vodko je jednodušší než tohle. Souhlas. Taky souhlas. Ultra Drunk Vod stream nebude. Koukám, kudy by se to dalo nějak ošulit. Ty skleničky vína jsou až. Radši nešul, prosím tě, a jeď. Já to zkusím ošulit. Nešul. Jako tady tu pasáž už mám zmáknutou a tu už vím. Udahoj. Ahoj, ahoj. Hello. No ale ze mě je klidný a slušný člověk, i když hraju vodko. V tom je ten rozdíl. Když bumbáš. Ticho tam.
Toho šu, víš? Asi, že jo. Už to došulnout. Ne, prostě tohle už umím projíždět. Lepinko, já už bych to ráda dovezla. Ty víš, Arl si poctivý ruský stroj. Tak tohle už umím projíždět levou zadní, ale... Tebe ani... To je 80ka nedala. Jak mám projet toho? No, to je 80ka možná jo, ale Abrams ne. Je to ošlu, ne? Ej, proč mi to nenapadlo dřív, tohle? Proč mi to nenapadlo dřív? Kdo mohl mít milionkrát odložit? Vyšedej si víno, bude se ti to hrát líp. Tady jde úplně dobrá zkratka. Jo, je to mapa od vína, no. Já mám dovíz dva body, abych udělala radost balonkovi? Ne, já chci udělat radost sobě. Poutníku, hele, nevím, nemůžu slibovat. Uvidíme. No teď je toho tolik, že jako... Těžko říct. Jsi uvatka, rozmlátil 7x klávesnici, 2x myš, 3x sluchátka a jednou monitor. Hele, buli. Co je? Proč se tam dráfíš, když ten úkol už je svatový? Protože já to tady chci ošulit a rovnou jet jako tady na tu cestu další, že jo? Že tady jde jako dolů, potáč, ne? No, tam půjde určitě. No, já nevím, podle mapy tam je sraz dolů. No? Já právě taky nepiju, ono to bylo asi vidět na tom, kolik toho vydržím. Drž to na ty silnici, jo. Tady jako auto už mě nesere, prostě jeď. Yes. I'm here, baby. To vyjel tam tu dva. Je to i na YouTube. Yes. Jsem nejdál, co jsem kdy byl. Můžete se podívat, jak hrajou opilci. Ošklivá And I am here, baby. Hlavně to tam neodevzdej ty body. Vážně ošulil, jo? Jo. A je to easy. Počkej, ty jsi si jel dolů. Jo, tady je asi 20-metrový kopeček malej. Papa! Bude si něco dál. Protože takhle to není možné. On to nikdy neuměl jezdit. On mi sebral můj skill. Asi šlehačku tomu zrychlil. Hmm. Nebo no. Kýšku. Tady jsi to si vekeru teďka. Balonek málem hají a nakonec z toho nic nebylo, to je škoda. No, tady jako, teď to budeš křižovat, tam je taková cesta. A jo, je taky. A jo, jenom, že já se zase nedostala mi ten jinak, jo. Doplníme palio. Kde je někde? Tady nahoře, no, přímo. A je tady cisternička na bále. Tak odrazu. Tam po té levé straně se totiž nedá jet, tak zkusíme, jestli to nejde jet tady. Jedu do neznáma, držte mi palce.
Star Trek? Pojď si jezdy po té střední, no. Ach jo. Ach, bude chci jet tady. Jet vodou nebo nechci jet vodou? Hrajeme do toho old school trends, to se k tomu úplně hodí. No Petře, protože mám problém tam dovíst ty krátký, tak proč bych si brala ty střední? Yes. Mám je to tebou? Nevím. Zkoumám. Most. Přes řeku Kwai. Most a celý, jo? Já jsem rád, že jsem dojel semka. Utíká. Hodně velká část. Ježíš, taková díra tady. Kolka soustředí, nikdo nebyl. Jsi jel přes most? Jo. To mi taky. Nevím, můžeš. Hele, nepodváděj, neptej se pořád. Tak nebyl nějak hardcore. To je opět v pohodě ten most. Tam není ani nějak vystouplej normálně, jenom plochej přímo. No jo, jenom, že to by se dneska zdá všechno jedno. Jo, Boli se dneska něco šlehnul. Práci. To na mě působí jako no droga. No jo, jsi ještě rozjetej z práce, no. A to funguje jako stimulant mého mozku. Balonku? Ano. Jsi nějak potichu. No, přes to snažím vyjíst. Ne. And it's a problem. Co si tam koulíš? Ty proč to nevzal tady na ten úkol, co je nad náma? Tam to nejde. Tady tu skalu je, to nejde. Oj. Mě tam začalo z ničeho nic klouzat. Kde? Počkej, já si podívám. Ale přitom tam vypadá úplně easy. Takže tam si ajaj, kam pak nám šel balonek? Balonek to šel rejčnout. balonek si jde pro braille určitě. No nebo pro kladivo na počítač. Jak se mu uhulí z toho auta. Kola se kroutí dál. Motor ještě práci nevzdal. Ale nešel radši hajít do postele. A už byl docela daleko. No jo, tak on balonek zase nervy najde a možná, že si dá zase pauzu od bláta. Kvůli říkej mi, kde teď to začalo klouzat. A je za tou zatáčkou pro tebe doprava. Tam je to takový divný. Tak Jirko, já mám ale koule, že jo, já prostě to. Ale ty to projedeš, ono, to byla moje chyba, ono. Asi pravý kolo se mi tam nějak divně to a pak mě to začalo otáčet a čumákem jsem šel dolů doleva prostě. No, už jsi za. Vytáhnul.
No, čemu by to bude platný? Je tady zase sedy do loupy jako minulé, bude to. Ne, balonek si šel pro kišku, nebo pro véču, nebo pro pití, nebo pro kafe, nebo pro víno. Nebo pro brejle. Nebo pro brejle. No jo, kiška. Jo? Vypadá to tak. Tam za bahnem v rákosí, tam za bahnem v rákosí, je bahňáků ráj, je bahňáků ráj. A už žvejka. Děkuju, Toustra, děkuju. Takový uklidňovadlo pro balonky. Bože, kdo tady tu cestu vymyslel? Tohle to není normální. Jo, kdo vymyslel tuhle mapu? Pak se čeho hodně sada. Co pak? Ahoj, barisák. Já myslím, že na mém hají balonku Rage Quit nezáleží. Balonek je zvyklý. Baby Rage balonku? No, no. Se všichni podívali na stream, jenom jak tam nikdo ne, jenom křeslo a kouřící tamhle dělat. Tady to proč, je nechutná cesta. Proč jedu zase na dřevorubecký stanoviště? Takže bulička. Ale bujo. Tady to zaručně vyklopím prostě. Absolutně netuším, kudy to mám vzít. Bulion volovi. Doleva nebo doprava? Tak to ostře, některý lidi sem chodí čistě jenom proto, aby se koukali, jak to někomu prostě nejde. Bohužel. Na stejném místě, Bunjo. Asi to bude... Ne, já jsem takhle daleko ještě nedojela. Nebo no, jako ale ty. Já na stejném místě. Hnusná díra, co? Jo. Ale jsem na sebe pyšná, dojel jsem daleko. Nějaká pochvala, co? Jo, jo. A začínám se tady u toho nějak potit. A to nechlastáš. Dobrý víta, tady říš ještě asi rok. Vidím světlo. Opičák to tamto? To je nějaká maringotka tady. To není ještě úkolo. Je? Nejde, Andle si můžu. Miska dobrou. Taky mi přijde, že je pořád noc. Teda jenom v single peril bohužel nastavit jen den a noc jako podle sebe. Já bych je poslal vždycky na to schrápat, počkali bysme si. Nejde z lokomotivu, to nejde v single. Jak si oddychnul. Nemluvíš, píšeš si. Miskare, ahoj. Bernard a Kiška to bude ta správná kombinace. To bude ještě jako Kiška double v tobě. To vykvasí. Já myslím nějaký nový recept pro Bernarda, počkej.
s dvojitou dávkou kvasinek. To bude Bernard Česka nefiltrovaný. Lukinátore, ahoj. Lupičák, tady do mě šťouchá. Pos. Už jsem tě moc šťouchal. Všechno vidím. Ušetřila jsem palivo. No ručku jsem nedala, jinak by se mnou asi nepohnul. Tak, a jdeme honit balonka. Ty dřevo bys potřebovala. No jo, ty vole. Ne, v klidu, ona může jít bez dřeva. Já už jsem z toho úplně zmataná dneska. Suporťák bez dřeva. Já si říkám, jo, předtím jsem jít tady na zatáčce. Jo, a proč asi? Proč je nerovně? Kratka, znáš to? Jako je pravda, že... Jo, Eidore, moc dobře si vzpomínám na ty dvě housky, co si se mnou hráli s mým FCMkem. Fajn bitva, užila jsem si ji. To vždycky potěší, když nepřátelský housky napíšou ahoj. Jo, jo, jo. Dala jsem si jednu ránu za celou bitvu. A možná jsem pak byla malinko zprostá, ale jenom malinko. A jak jsi to tam poručku věl nahoru k té chatě? Brundi vozí hlavně sebe totiž. Zatím to tak vypadá. Tři body. Tři. Ne, svůj matroš vám neprozradím. Kolem už má kolik? 6, 8? Balonek je jako Chuck Norris, když se zeptáš, kolik udělal dřepů, tak řekne všechny. Balonku, jestli tady má ten Vranov, tak bychom pak mohli přijet do Bítova a tam je muzeum autový taky. Haló? Balonek pláče, vydrž. Už to se převrátil? Tak maličko. Maličko. A tentokrát to stane dřív. On tam fakt brečí, ale... Co mám dělat já? Víte, kolikrát já už ležela? Já to vidím tak, že balonek zase o měsíc nezapne blátíčko. Když jsi si to všiml. Já si myslím, že už tomu blátíčko říkat se nebudu. Ale ona je pauze docela zdravá věc. Nechci to zkusit řekou, proč bych to dělala, až mi to nejde ani po silnici. Třeba právě tou řekou ti to pak půjde, mrk, mrk. Jo, věřím tomu. Já už to tady mám tak rozježděný v té vodě, že se mi jede do vody. A už funí, to je dobrý znamení. Je. Yeah. Inhale, exhale. Jo, Jirko, viděla jsem. Ale to je fakt špatný, teď se tam kroutí už jak takový ty
fakt už... Alien. Takový ty v koutě, víš, jak jsou schouleni vždycky ty lidi, kteří už dál nemůžou se svým životem. Pošlete balonkovi lásku, ať se mu líp jezdí. Převrať to. Už je to dobrý? Já si myslím, že to pro dnešek ukončí. Neříkal Kubin, že je to jednoduchá mapa? A on to jezdí sám jako ty mapy, nebo? Já nevím. Tak příště to pojede odezdit sám a ten stream si budeme jenom koukat a... Jo, to by bylo fajn. A tuhle mapu pojede. Ne, já bych mu našel nějakou lehkou. There will be blood třeba. Po balonku. Taky jsem byl. Yeah. Já zkusím ještě zazářit. Poslední jízdou. Září. Ale to vypadá celou tak dobře a najednou prostě zničil něco šmatu. Jo. Ale už se rozjednil. A balonek nebluví, je to špatný. Já se mu ani nedivím. Teď tohle dělají Poláci, myslím, tohle. Teď mu nabíhá na tu hlavu takový ten teploměrek vkreslený v pohádkách. A na čele žíla. A potom mu vyjede z hlavy taková ta píšťala a pára poletí ven. No, když se dneska rozhodnul, že pojedu s váma. Jeď, Brunďo, tady to nevyklopíš. Já jsem se nakladnila, tak jsem musela trošku spát. To by se zdivil. A o co, že vyklopím? No, tady to auto si to přebere. Tady to zrovna v téhle části, potom je to horší. Jak prostě dneska na pána. No na pána ne, už jsem to asi dvakrát překlopil. Tyhle auto, jeď, takhle ne. Yeah. Tady to nevyklopíš, OK. Ne tam do no, je to od pláku, myslím. Poslouchat Bullyho nebyla správná volba. Když jsem se před chvilkou rozhodoval, co dál dělat, radit ve Spinters byla moje jasná volba. To jeho sice Flamexy, ale já myslím, že ten člověk, který to dělá, snad už je jediný vývojář tuhle hru, tak je Polák. A to je docela jako dost špatný na to, že to dělá jeden ten. Že? Jo. Mě by zajímalo, jestli třeba to... Se mu jako fakt nehrnou třeba ty lidi tam, nebo... Vejdeš se? Asi jo. To jsi převrátila. Ne. To bylo na to Bullyho. Dobrý, to auto si to přebere. Jo, to bylo přesně ono. Já to projel. Tak ty dneska projel. Počkej, vypadnu. Až najdu kam. Ne, můžeš tady, jsi mě mohla dobit. Nic to nepřeklopilo. Jo, jasně. Jo, Jirko, jsi hodnej, že to šíříš i balonkovi. Je líbo mít zapíchnutý auto špicou dolů? Nebo... Jeli to.
Zítra už pát, čtvrtek, no bohužel. Jdeš do práce? To je otázka. Když tady chvilku vydržíme, jak to třeba ještě do toho pátku jako bude. Já si myslím, že bychom tam mohli možná já bych dovezla aspoň dva body. No. Ne, že bych tomu ještě věřila, ale... To už je hodně nereálný, ale... Když to nešlo do tejte. Dva dny už nepomůžu. Takový dobráci. Nejde tam teďka dopřidat nějak auto? Ne. Tam dát nějakou open carry. Je problém, že i kdyby si sem dal Ironwolfa, tak prostě to neprojedeš, že? Protože ty místa jsou úzký hrozně. Je občanská povinnost, aha. Já už na to seru. To znělo zajímavě. Ach je. Ale vyklopil si to minimálně o jednou méněkrát než já, tak nebreč. Tři body jsem dal. To je, počkej. 16, 24. Až tak, Orchové. Jeleno 4 má. No, scout by to dal, no to je pravda. Akorát, že nám to život zkracuje. Každý 6 bodů, takže ještě 2 body a... Budu... Hell yeah! Jejda, body, co tvoje šipka? Co, každý 6 bodů? Tak je to ne, 24. Moje šipka je OK. Počkej, mě nepočítej. Jo, 12 celkem. To každý 3 body, no. Jasně. 3, ne? Nepočítá mě chybí. Asi, ne? Jo, takhle, jako chybí, jo. No. Každý 3 body, jo. Takže vozí zem, za květu všem. Tak to je snad jasný, ne? Když budou ty 3 body reální? Nevím. Nevím. Nevím, fakt. Tak ten blížší úkol je easy, tam se stačí dostat jenom tady přes tohle ten čtverec. No právě. Ten je v pohodě. Mně přijde, že jak když se dostaneš k tomu čtverci, tak už jsou všechny easy, jako ale... A z toho čtverce věc taky jako nebyla žádná sraně. Já jsem ten čtverec chtěl jít, nebo já jsem jel dvouma způsoby, jel po kraji, tam jsem to sice projel, ale jako jel jsem šnečím tím, byl jsem převrácený skoro pořád po celou dobu. A tak jsem si řekl, jestli to nebude lepší přes střed, ale přes ten střed to ani lepší. Evidentně s tím vývojář počítal této mapy, že to neulehčí. Doustře, nepamatuju si cestu. Já jsem ráda, že trefím domů. Že mi už to nechce jezdit. Ne, prostě zase padám úplně na stejném místě. Proto to můžu vystrat. To prostě úplně už zhodnotila, zavřela šmitec. Prostě nechápu, jak to s touhle mapou děláte. A to můžu vystrat. Vymačkal všechno. No, ráda bych věděla, kdo z vás by tady ještě byl, kdyby to převrátil tolikrát jako já. Já už jsem to převrátil tak 5krát. Já jsem to převrátil stejně tak jak ty jas. No, ty jsi to aspoň dovez. 2krát.
Jeď ty herko zatracená, vydrž! Volnek je asi ticho. Ale jede. A posledně, když si řekl, že jsem ticho, tak jsem to vysypal. Tak to ne, neříkej. To už bylo po aktu. Ne, já jsem ti odpověděl a v tu ráno jsem to vysypal. Jo? Jo. Tu. A jak to balonkovi dopadne? To se dozvíme. Toho pak to zase sachy. Potkávám. Se už nedozvíme. Opiček, co tady děláš? To víš, jak se to tolik odvozil. Tanke. Už jsi pryč? Já si myslím, že tuhle část mapy od toho dřeva ke garáži bychom mohli tady navrhnout sami, ne? Už si pamatuju na vzpomnět tedy. Jo, no a to už je taková jako nudná. No, že už tam ní moc nejde, jak je to věžděný. Jaj bože můj, přesně to máš. Oj, tam to bláto na někoho tam z okna. Prostředík. Jsem bláto tlačka, zaplať pámbu. Jirko, ty pláčeš, to je mi líto. Teču mu slzy z očí. Ale hovězí kapesníček tady nemáme, je mi líto. Tak, dávám tomu poslední šanci. Ondřej, prosím, já vím, že to je ohodně. Já where, už vím, proč where se tady překvapím. Tady jsou totiž klády naházené. Začali 2 hodiny, abys na to přišel. Bláto je přítel člověka od kdy? No to je kámoš, je dávno. Pojď, to dáš. Jo! Já mám zkratku, tady už je to. Jirko, nebůl, buď chlap. Jeď auto, jeď. We can do it. Řekou nejedu. To pak budu muset stejně najet nahoru a to prostě ten úsek, kde mi to sere, tam stejně bude. Tak na co mi to je, že jo? Objíždět to vodu. Já jsem měl dělat ještě úkol do angličtiny na zítřek. Balenek hypnotizuje monitor. Úkol do angličtiny. Úkol do angličtiny. Víš. O kurva. Tohle balenek tady. Mimo nějak zkus nějak vytáhnout. Kvůli, jak tam proplouvá. Blížíme ke konci. Sice ne raketovými skoky, ale... 2 hodiny a možná... Ještě nám zbývá bodíku dost, asi ne? Jo. Vidím maringotku!
Jo, jo, to už je konec. A musíš v obě. Díky sedlo, díky. To vypadá jak světlo od simíku na tou maringotkou. Takový ten. Balonek je nejlepší, ale ještě má hodně úkolů před sebou. Tři, dva, jedin. Hezky. Máš kolikátý body? Čtvrtý? Druhý. No jako čtyři, jo. Jo. Ne, ne, nepřekop. Tak je tady. Ňukám, ne. No tak teďka. Poutíku ATS-ko nemám, ale zítra bych asi možná dal na chvilku ETS-ko, no. O, řekla jsem zprostý slovo, pardon, pane Jiří. Už se to nestane, možná. Do dalšího převrácení. já ani nevím, co tam máme přesně v tom úkolu do angličtiny. Nějaký doplňování. Článek čísla. A Endasy ATS-ko je American Truck Simulator. ETS-ko je evropský. Pohodě. Vrchové, já myslím, že má času dost ještě. Já to když tak odvezu potom, až tady nebudou kluci, aby mě neviděli. Ten to co jaký? Mohu potvrdit. Já si najdu pak na YouTube nějaký epic delivery ve Spin Tires, jakože třeba to v nějakým crashi to stihnou vyložit nebo něco takového. To mohlo být docela zajímavý. Dobrý večer. Dobrý. Ne. Tady je větší sráž, než jsem si myslel. Jeff, ahoj. Pravděpodobně nevím, jak na tomto ATS-ko je, jestli už je to nějak rozšířený jako víc, co se týče obsahu. Já vím, že tam snad byl jenom jeden, dva nákladňáky. A ono to je nějak větší, ne? No, jako má to být větší, no, to má být jako navíc DLCček. Tento já nemůžu říkat to zprostý slovo znova, tady Jirka z toho brečí. Kvěla, to tady já. Balonku, kudy jsi jel? Aha, na ten úkol. Tady rovně nebo taky po tom mostě? Já včera nemluvila, prostě nelži. Já jsem nejel k tomu úkolu tam nahoru. Ne, do toho. Na ten malej? No. Teda tady dopředu. No tam hned za tím čtvercem je zkrátka nahoru. Za tím čtvercem, jako za tím mostem. Ne, tady jak je takový to pole těch čtverců, tak když z něho vyjedeš, tak hnedka doleva. Tak to už jedu nahoru. No to doruč nahoru, já už to tam nebo dovezu. A jo, teď tam jsme mohli jezdit i z blůhu. No možná, že od tamtud pak dolů by se dalo jezdit i na ten úkol lehčejc, no. Tam, na ten, co tam jezdíte vy. Tak ale tady není jako... Hele, včera to vůbec nebylo krutý, nekecejte. Jo, ale je to poutníku jako, že to není, jako, že to není ne. DLCčkový, nebo že to musíš nakoupit jako DLCčko? Ajaj.
Tomáši, měj se dobrou. Popiček, hej, já? Ne, já ne. To jiný vzdycho. To já ne, to maminka. Ne, balonek jede. Guli je v garáži. Asi. Jo, jo, no, no, co by měl toaster poslouchat, aby to nemělo copyright, no, no bohužel, to je prostě jako krus největší. Tam bude guličko, by to hejdy, to je vlastně pár rád, to se. Ne. To bývala tak dobrá písnička do těch streamů, než to začali pouštět v rádích. Jeffy, ahoj. Jirko, já jsem dáma, já myslím, že jsem chlap. To bych připomněla, připomněla jsi mi scénu z toho. Z Malý Velký Británie. Jak se tam převlíkali za ty ženský. Ale já jsem dáma. Dělám všechny takové ty dámské věci a další pičoviny. Jasně, Tomáši, měj se, ať se daří. Dobrou. Dobrou. Tak ono ani nejde jako o to, kolik je tam značek, spíš o to, kolik je tam jako typů těch nákladáků. Jako kdyby tam byly dvě značky, ale bylo tam víc typů, tak je to v celku v pohodě, že? Prej, kdo je vulgární a on je to bully. Neřekl jsem žádný špatný slovo. Jsem si taky nevšimla. Jsem asi já, spíš. Mě to vždycky uklouzí. U opičáka to je mu podobný. Mluvám se. To jsou ty morevácí, skoro. Mně se tahle cesta nelíbí. To bychom tam takovej Miller mix spíš jako, než moraváci ještě. Tak Moravský Budějovice to už je Morava, ne? To je, no, je to, to je Vysočina, ne? Na Morku. No ale zrovna hnedka za často Hosticama se to láme, no, tam máš, přejedeš kousek po silnici přes pole, kilometr a seš v Jihomoravským, no. Tam se láme všechno, tam je konec svět. A hlavně tam se úplně mění ten ráz té krajiny, že tam fakt vidíš rozdíl oproti ty Vysočině, že už tam je více rovinek, jiný lesy úplně, místo klasických jehličnatých, tak tam všude máš takový ty akátový lesy, víš co myslím, ne, lisnáče a... Končí tam polňačky, začíná asfaltky. Nevím, kdo řekl slovo napí. Lidi si myslí, že buly. Jo, to jsem řekl, ale to není sprostý slovo. Na Moravě, Slezsku. Tam to zprostý slovo není. Brňáci jsou prostě jiný, no. Já jsem to brutálně posrala. Ty vole, já se věděla. Ty vole, to bude chtít hodně velký výplach dneska. Dneska to bude hodně pípat ten stream. Bude chtít nějakou 80 slívku, ale já jsem to posrala hned na tohle. Jsem na kolech, ale bez dřeva. Je balonek, jde okolo mě. Myslím si, že Bulíček fakt dneska kreslit nebude už. No to rozhodně ne, já půjdu kreslit do postele maximálně, tak na vnitřní stranu víček si budu promítat sny. Ringotky. Balanku, fujeme do tebe veškerý naděje, že to dovezeš. Jo, jo. Tak ještě tam zbývají, ne? Díky. Jo no, Bule teďka vysvětlil, který slova nejsou zprostý a teďka s nima bude žít čet. Tak když to zdrobníte to slovo, tak je to, tak, tak je to takový jako přijatelný si myslím. Horší je úplně ten základ toho slova. To je daleko horší si myslím. Endless je nebuncuj, všechno vidím. Zkrátka k Pikachu totiž. Jo. To je ta nejpřijatel... Jo, přesně.
Tak budu říkat Pikachu ovinka, co vy na to? To zní moc hezky. Nice. O, opičák. Padl ze guly. A tam veze balonek, takže tam byl 6. A květ už tam dovezu ty dva. Ne, nedovezu. Na sebe bych teda nevsázela. Já už vidím, jak se ty drůny vždycky převrací. A teďka jsem tam udělala prostě takovou kravinu, že to snad hůř ani nešlo. Z bodu mám. Jsi cukřík. Sláva. Dejte sláva. Nebo piškotek? No. Ne. Raději knihu. Ale balonek tam prostě nezahučí, chápete to? Balonek to prostě doveze. Já bych si dal pořádně vypečený ten ovar. Vymyslel s někým i? Já bych si dal. Buček. Mm-mm. Pečený. Zelí. To jsem měl v neděli výpečky se zelím domácí pěkně. To jsi vařil? Jsem dostal. Já jsem celý týden na saláty. Jak to? Protože mají dobrý. Já jsem skoro furt na burgerech, protože mají dobrý. Uchu. Uli. Naproti. Přes ulicu budu mít. Tu domů, tam bude. Bez toho stupu. To počkej, až přijedeš do Brna. Loupy. To zajde na něco pořádného. Hm. Budeš si moc vybrat burger, sushi, steak. Máte rádi sushi? Jo jo. Já jsem ho měl jenom jedno. Už se ani nepamatuju. Já neměla odvahu ho někdy ochutnat. Kdyby to byla zamotaná kráva, tak možná. To jsem si taky myslel, ale ono je to fakt dobrý. Jo, je to dobrý. Není. Jako... Ale musíš mít asi... Je rozblemcaná srágora. Záleží, jak je to udělaný. Hele, měl jsem jednou, to nedá říkat sushi, ale to co v obchodňákách, to je prostě hnus, to je úplně hnus. Taky. Mám se v restauraci jednou a chvilku. Balonek doručil? Jo. Hezký. Je chutná, když je v tom ta okurčička nebo to, co tam dávají, avokádo, myslím. Ještě dohromady a jak to křupe s tou rybou. Dneska matere, ahoj. Děkuji, jen nás děkuji. Děkuji, odejdu a my tady budu mě jezdit. Já tady budu asi jezdit do rána, abych neměla špatný sny s nohy, že jsem nedovezla nic. Děkuji. Jedeš tam ještě? Auto plus. Jo. Zapíš. Byli zasni to. Proč? Ano, se zase stmívá? Jdu k sichtu. Taky zkoušíš tu dma? Mhm, zkusím. Nebo i když... Až na tu poslední otáč. Nevím, jestli to stihnu Gunmaster, když jo, tak jo. Jestli stihneš? K tomu druhému úkolu. Tak já to vezmu tady k tomu první. A podle mě to se mě nechopím.
Shit. Pinko, nevím, kdy to dovezu, uvidíme. Eskamo, tady jak se mám, silně neptej. Spoceně, ne? Trošku. Nesla jsem si studenou kyšku, ale ani to mě trošku nechladí. Trošku spoceně a trošku na sraně. Pohodě, Ivan Maska, Dance Master, já jsem mnohokrát, že jsem nevěděl, kudy se tam dostanu, jo. Nebo jestli se tam dostanu. Ty vole, nice. Jirko, řekla bych, že Syrova je taky stadivý. Cítí syn Syrový. Pretence se Syro. Jo, jo, pane Syra. Já sice neumím řídit, ale vy zase neumíte pravopis. Co to bylo? Jo, už ho vidím, už ho vidím. Já, debil pitomej, jsem se podívala do chatu. A vykopla jsi to. Jo. Ahoj. Kdy chceš poradit, aby se to takhle nevyklopil, tak se dá jít tady potisk právě. Vpravo. Pak nekecám, já jsem nechtěl najet, ale nás. Ale třikrát jsem to tam posunul. Nechci posunovat webky. Teď už tam nenajedu. Najedeš, jo. Onku, na to budeš mít ještě tolik šancí na to, ten poslední úkol dovíc, že? Mě to nechce pustit do garáže zase. Dělá se to za mě prdel. Ne. Taky. Jsi tam nějak na křivu. Ty máš plády? But still I have my locks and prepare to fight delivery. Yeah. Oh yeah. To neplatí, proč ty jsi to nevyklopil, vole? Protože jsem se chytl lanem, než jsem se stihl vyklopit a přitáhl jsem se. Jsem OP. Nevím, já jsem tam někde se. To bylo moc pozdě. Zkuším šušen tady. Ale prostě to je v pohodě, já bych se taky nezaměstnala jako řidiče. Jakou si dáš opy v pátek? Ananasovou. Pizzu. Ananasovou a nějakou, nevím. Ananas je teda asi jediná věc, kterou bych se tam nedala. Ale to bys musela mít, ona je taková hodně kořeněný tam jsou. Tam je curry totiž hodně, no. Takže když ty si prostě dáš na půl ananasovou směť nějakou, tak je to úplně směsice chutí. Arma jsou z něj. Už se to tady zase potkávám. Dobrý den.
Já to doručím tady. Když to ručíš někam, tak to bude úspěch. OK. Asi jedno kam. Mě to nedej tam, kde je 8 plus 2. To byl úspěch. Už se to taky povedlo někomu? A budeme říkat komu? Komu? Ne, komu asi. Já vím, ale chtěl jsem to maskovat ještě. To s náma ještě hrál píst. Ten se nasmál. To byly ještě časy, kdy se smál. Dneska už se nesmě. A že ho to přešlo, co? Býval dobrým policistou. Ale stal se z něj lovec lidí. Odpadlík. A kvůli vedlejší roli. No jasi. Hezky. Nic se. Tak teď už to doveze balonek. Nic celý do ne. Doveze? Pís nejezdí, protože ho to nějak přestalo trošku víc bavit. Pís prostě miluje vodko. Minule s náma jezdil, myslím si, že ho to nějak jako extra nebo kouzlilo na to, aby se přidal. Třeba zase někdy v budoucnu. Zase zkus promazat internetovou cache, anebo jestli máš Avasta jako antivirák, tak ho vypnu. A spíš bych to tipnul na tu internetovou cache. Copak on nefunguje Nightbot? Aha. Asi usnuli všichni Nightboti najednou. Mělo by to být vykřičník lag, ale ona se nejde Nightbot, no. Jo, tam je lag. Okej, Tonda se prý v 5 ráno přijde podívat, jestli už jsem to dovezla. Jako sobotu v 5 ráno, nebo dvě? To nevím, který den. Už tu sobotu. Ono to asi vyjde na stejno. Jo, takže my vlastně jako dokončíme mapu, ale na justi to necháme zaplý a budeš jezdit do té doby, než dovezí dva body, jo? Ne, to je v pohodě. Zní celkem na dlouhý stream. Ne, prostě já už za to seru. Budu koukat, jak to doveze balonek. Takhle by to nešlo. A balonek to doveze, viď? Druhý. Někdy možná. Řekla bych to tak, že balonek prostě musí. Už jsem na cestě, když tak. Tady tu cestu přes tu vodu už mám zmáknout. Už dávám levou zadní, ale tam. Balonku, můžeš to dokázat. Tak se teďka musím podívat akorát. Nepíšu si na Facebooku, koukám na mapu, jak to doveze balonek. Děláš si. Balonku do města. Tak balonek. Já jsem jich dal 6. Já jsem jich dal 6. Meto. Takže balonek jich dal 8. Je to nějak zamrz počítačů. Nebo kolik jsi jich dal? Balonku víc? Nemám tušení moc.
Nepočítal jsem to. Hodně. 12 jich dá. Dokonce. Nebo jich dá, pokud to dovezu. 10. Jo, až skončím tu mapu, tak vypiju tak litr pití. Na X. Lol, já jsem chtěla dát, že si dám pitvu ve vodku, než to balonek doveze. Mám tady ping 459. Popelníček. Jo. Tam balonkový odhalil map. To viděl. Rozálení pro tě. No to ne, ne ty vole. Převrátil jsi? Co se stalo? Ještě nevím, co bych tady vypnula, aby to tak nekravilo. Vypni celýho providera. Uvidíme, zkusíme bitvu, třeba se to umoudří. Endlessy vydrž, uvidíme. Ale jo, ping. Co 20 let se to dolů. Když mi zbyde nějaký prachy ze včerejška. Jasko to dá. My ti věříme. Jo, jo, prachu mám zatím ještě dost. Uvidíme, jak dlouho mi vydrží. Je, Jirko, tak si mi nenapsal, tak nejsi dole v liště, no. No, hlavně, že se mu daří. Je to zajímavé. Balonek je prostě OP.
To je hodně pekelný soustředění. Bohonek už chce totiž ukončit tohle martýrium jednou pro vždy. Ty se podivíš. Nedivím. Popálím jen za mě, může to je jasný. Na nervy. Cože? To je nejhorší mapa na nervy, co jsem měl. Tadle? To my jsme jeli horší, si myslím ještě. Jo jo, byly určitě horší, ale ty jsme vzali dřív. Balonek se blíží. Hlavně mu to nezakřikněte. Jestli se blíží k cíli, ktokolik zbývá víry. Bylo. Něco. Je prostě laker tohleto. Já jdu když tak za balónkem ještě to, jako druhej. Ende. Ende? Ende šlus? Ende šlus! Au. Jo, Jeffe, budem se toučit oba. Au. Ale nech to dovez? Já mám přesně 3 hodiny. 3 hodiny 0 minut. Já mám jenom 2, mrk, mrk, to je v pohodě, to je v limitu. Počet zachrání 18. Já se radši ani nedívala. Uražená vzdálenost 18,51. Já mám skoro 15. To jsem přišel později. Jeden panák vody. Já jsem si furt dokola samoprasit.